Leďte na Bali, nám říkali. Mám o 5 kg míň, je mi stále blbě. Naštěstí jsem se teda dokopal, že dneska natočím tohleto video. Každopádně chci dneska srovnat ty super věci, co na Bali jsou, ale zároveň ty věci, které jsou fakt na hovno. A potom, kolik jsme vlastně utratili za celou dobu, co jsme na Bali byli. Na Bali byli. Bali byli, Bali džili. Takže tak, jdeme na to. Takže hlavním důvodem, proč jsme se s Luckou rozhodli přestěhovat právě na Bali na část zimy, byl ten, že na Bali se přesouvá hodně lidí, kteří si říkají digital nomads, což jsou lidi, kteří vlastně se živí tím, že tvoří na internet. A nebo se jakkoliv živí na internetu, což je s Luckou vlastně i trošku náš příklad. A proto jsme zvážili to, že by to bylo super místo, kam se přesunout na zimu, protože jak asi víte, tak tím, co děláme, je pro mě počasí hodně zásadní. Pro mě bylo zásadní to, že jsem dá dobře skejtovat. V různých těchto tropických destinacích, ať už jde o Thajsko nebo Sri Lanka, kde jsme byli předtím, tak tam si prostě moc dobře nezajezdíte. Ale na Bali jedna firma Motion Skate Parks, který stavějí skateparky normálně na úrovni USA. Říkají tomu tam už i Balifornia, jako Kalifornia. Už tam vlastně vznikl takovýhle joke. A bylo to pro mě úplně perfektní místo, kde se vlastně připravovat na novou sezónu. Protože třeba za 2 dny už odlétám do Dubaje na mistrovství světa. Takže to bylo super, že tam jsem si mohl fakt zajezdit. Kromě skateparků, fitness centra, který jsme vlastně s Luckou navštěvovali, tak byly podle mě snad i lepší než tady v Čechách. A to tím, že kromě klasických věcí na cvičení a věcí, kde posilujete, tak tam byly vždycky úplně perfektní recovery zóny se saunou, s ledovými bazénama, s bazénem, prostě úplně celý to fungovalo jako jeden velký komplex, což mi přijde, že tady v Čechách moc není. Tohle si musíš dát, abys vypadal, že fakt seš profík. Kde se to ještě dává? Na nos. Na z boku to je. Jak Indy a tak to seš debil. Pak se tam dá samozřejmě surfovat a co se týče sportu, tak tam si podle mě najde fakt každej to svoje. A podle mě Bali je úplně takový jako ostrov sportu. Samozřejmě pokud není vaším plánem tam mít pařit a mít jeden velký mejdan, protože to je na Bali taky možný. Tam vyloženě máte mejdan úplně každý den, pokud chcete. Kromě tohohle, restaurace, kavárny, všechno tam je úplně international, takže tím, že tam vlastně lítají lidi z celého světa, tak už tam jsou úplně všechny kuchyně. A hlavně, co je super, tak tam jsou všude coworking spaces, což jsou místa, kde prostě přijdete, dáte si kafe, máte úplně perfektní připojení k internetu, zapojíte si noťas a není divný, že tam jdete pracovat, protože všichni okolo vás pracujou. Takže vlastně pro mě bylo super, že já jsem si tam vytvořil takovej jako režim a takovej super vibe k tomu, abych prostě fungoval ve finále ještě líp, než bych fungoval tady. Takže to vlastně ani nebyla pro mě úplně taková dovolená, ale bylo to prostě, byl to prostě můj běžný život tady v Čechách, akorát jsme byli v teple, což bylo super. Tohle bylo vlastně s Luckou i naším cílem, být někde, kde je teplo, kde je prostě fajn prostředí, ale kde i zároveň ušetříme, protože hodně lidí nám říkalo, že tím, že to je Indonésie, že je to prostě ještě stále takový jako zapadákov, tak se tam dá žít velmi levný život. Což úplně nemůžu potvrdit, takže jdeme se podívat i na stránku financí a na to, kolik jsme tam vlastně s Luckou dohromady utratili. Pokud chcete být milionáři, nemusíte ani tolik pracovat, stačí koupit letenku na Bali a vybrat 3 miliony. Tahle ta část videa teďko dala nejvíc práce, protože tím, že jsme tam všechno platili ve 100 tisících a milionech rupí, tak všechno potom převíst zpátky na koruny a celý si to sepsat bylo náročný. Takže nezapomeňte tady nechat like u tohohle videa a jdeme na to. První, co bylo nejjednodušší, co jsme ještě platili v českých korunách, byly letenky. To nás stálo na osobu 30 tisíc korun i se zavazadlama. A to jsme ještě hodně vychytali, protože jsme to kupovali asi 2 nebo 3 měsíce možná dopředu s Luckou. Protože teď, když jsme vlastně koukali a i když za náma přilítali nějaký Češi, tak ty platili okolo třeba 50 tisíc. A to normálně ekonomii, žádný příplatek za biznis nebo něco podobného. Co se týče ubytování,
tak to nás vyšlo na 46 tisíc korun, vlastně na 36 nocí. Tím pádem nás jedna noc vyšla na 1277 korun, což vychází na jednu osobu na 638 korun na jednu noc. S tím, že vy na Bali samozřejmě můžete bydlet úplně v nějakých nejvíc cheap hostelech, na nějaký palandě a zároveň můžete žít úplně v luxusní vile, která vás může na osobu prostě na noc stát třeba 10 tisíc korun. My jsme vlastně šli nějakou zlatou střední cestou, s tím, že jsme to střídali, občas jsme bydleli v něčem levnějším, občas jsme měli něco luxusnějšího, ale vlastně jsme balancovali na nějakém středu. Takže pro vaši představu, prostě na osobu, nás osobně, to vyšlo na nějakých 638 korun. Jak říkám, neslevovali jsme z našich nějakých standardů, ale zároveň jsme jako nic nepřepalovali, nebydlili jsme v žádných úplně šíleně luxusních vilách. Dohromady teda za ubytko a za letenku nás to na oba vlastně vycházelo na 106 tisíc korun. Ale to, co nás teda s Luckou hodně zarazilo, jsme to tady počítali, tak za výběry, platbu kartou a veškerý další náklady na tomhle ostrově, tak dohromady jsme tam byli za 91 867 korun. Na jeden den to za oba vychází na 2550, což znamená na osobu je to na jeden den 1275 korun, což je normálně víc, než utrácím snad i tady v Praze za den. Takže tak no. Jsou v tom samozřejmě zahrnutý úplně veškerý náklady i za skútr, za benzín a za dopravu a tak dál, což ale úplně není až tak velká položka, protože co se týče skútru, tak tam zaplatíte za den 50-60 korun za den. Na to, že vlastně řídíte a přesouváte se po celém ostrově. Místo toho bychom měli třeba tohle. Tak jinak David sehnal tohle. Ten skuter má, no je to normálně 330 tisíc. Ten už toho tady zažil asi hodně na Bali. Potom teda si musím uvědomit i to, že v tom jsou i membershipy do fitka, který bylo drahý, protože jsme chodili do Body Factory, což je asi nejznámější vlastně fitness centrum tam. Tam membership stál 9000 na 14 dní, ale i tak mi to přijde hodně peněz a velkou zásluhou na tom má samozřejmě jídlo. A co se týče jídla, tak tam musím říct, že vy můžete na Bali žít prostě fakt mnohem levněji a myslím si, že by to byla ta částka klidně i poloviční, pokud bychom jedli jenom místní jídlo. Tam totiž oběd si dáte za 30-40 korun, smaženou rýži, nasi goreng se to jmenuje. Je to úplně skvělý, chutná to výborně, ale tím, že víme, že to tam prostě dělají na jednom oleji přepáleném celý den, potom jsou vám na tom schopni udělat i sladký palačinky, což si dala Lucka, jsme tohodle svědky, tak jsme to už potom neriskovali, potom co nám bylo poprvé blbě. Takže bohužel jídlo, potom jsme jedli už jenom western a kde jsme měli aspoň trošičku představu, že by to mohlo být hygieničtější. V té částce teďko mi došlo, že jsou i vstupy do skateparku, který byl okolo 80-90 korun. Dohromady jsme teda za celý trip, za oba, zaplatili 197 867 korun. Máme to hezky pěkně na korunu spočítaný tady pro tohle video. Musím říct, že třeba první měsíc, co jsme tam byli a užívali jsme si to, tak bych nelitoval jediný koruny, ale pozitivní věci si myslím, že jsem už jako zmínil ty hlavní pozitivní věci a myslím si, že to bylo hlavně očividný z těch předchozích vlogů, který jsme točili na Bali. Pokud jste neviděli, tak se podívejte, protože Bali je za mě fakt ráj. Ale je tam teda spousta věcí, které mě za tu dobu extrémně srali. Ale jedna z věcí mě srala natolik, že přemýšlím, že na Bali už se asi nikdy vrátit nechci. Protože už mi je teďko druhý týden tak blbě, že abych mohl pokračovat, tak si musím tady dát svoji medicínu, což je stříbro. Teďko piju normálně stříbro. Dámy a pánové, to přírodní antibiotikum, protože mám v sobě nějakýho parazita nebo co. Takhle hluboko jsme klesli. Ty jsi rozstrašený. Já tady sedím v Mikidě, mám zimnici. Bali, pojebali. Pojebali, ty vole. No nic, toho tu nebylo. Takže Bali Bali, a.k.a. otrava z jídla, neboli Bali Jelly jsme tomu už začínali potom říkat, protože to chytli fakt úplně všichni, co tam byli s náma, z Čech nebo ze Slovenska. A je to vlastně taková adaptace organismu na ty nové bakterie, co tam jsou. S tím, že když jsme vlastně přiletěli, tak jsme to měli jenom jednu noc, prostě nám bylo špatně a pak jsme byli OK. Ale s Nobodym, s Kubou, tak jsme to schytali jako ve velkým a poslední týden jsme vlastně nedělali nic jiného, než jsme jenom lítali na záchod. A chytli jsme asi už jako nějakou větší bakterii, nějakou
úplavici místní a vyloženě s tím bojujeme doteď. Kuba je teď jako na cestě zpátky do Prahy, psali jsme si a je vlastně na tom furt stejně. Já s tím taky pořád bojuju. Mám ještě větší stres z toho, že vlastně mám mít mistrovství světa, vůbec nemám sílu, takže jsem dost zvědavej, jak se s tím prostě ten organismus vypořádá. Každopádně tohle je věc, která mě na Bali fakt srala, že tam všude prostě lítají nějaký bakterie, co vás chtějí zabít. S Kubou nám bylo tak moc špatně, že normálně jsme si museli zavolat prostě vyloženě doktora k nám na hotel, přinesli nám kapačku. Další thumbnail může být takhle, že jo? Jeden je tady svátej na pláži a další bude takhle. Jo, no. A na to klikne ještě víc lidí, že se budou myslet, že konečně umíráme a že už je nebudeme otravovat. A ti nám i tvrdili, že mají obrovský nárůst teďko pacientů od nového roku. A to z toho důvodu, že tím, že se tam teďko změnilo počasí, kvůli samozřejmě globálnímu oteplování, tak tam jsou velký výkyvy teplot, na který vlastně na tom ostrově nebyli zvyklí a byly tam velký deště, až jako extrémní deště, který jsme samozřejmě i my zažili. A vyplavily se tam vlastně nějaký bakterie na povrch, smíchalo se to s kanalizací a vyloženě ty prostě bakterie tam teďko lítají po celém ostrově. Takže už jsem fakt rád, že už tam nejsem, že už jsem zpátky v Čechách, protože i Češi, co tam jsou teďko, tak už to chytli taky a jim taky špatně. Takže doporučení, pokud lítáte do těchto krajin, tak na to připravte žaludek, určitě se nadopujte různýma probiotikama, nějakýma třeba i trávícíma enzymama a buďte na tohle trochu připravený, protože tohle bylo něco, co mě fakt potrápilo. Teď už mi je teda konečně líp, jsem schopný aspoň komunikovat na kameru, ale nemohl jsem vůbec stříhat, vydávat žádný videa na YouTube a tak dále, proto teď dlouho vlastně žádný video nevycházelo a bylo mi fakt strašně. Takže tohle to byla jedna z věcí, která mě fakt jako odradila od toho Bali. Lucce je naštěstí líp, ale teďko jí to prej taky nějak jako dostihlo. Prostě Bali jelly, bomba. Nevím, jestli by očkování třeba pomohlo nějaký, jakoby předtím, než jsme jeli, ale... Vlastně očkování ještě. No hodně lidí říkalo, že si dělají lidi očkování na nějaký břišní tyfus ještě. Takže ještě další tip. Pokud poletíte veškerý zbraně, no mé se vyzbrojte, protože Bali je úplně skvělý ostrov, dá se tam dělat spousta aktivit, ale pokud jste prostě nemocný, tak... Jediný, co si užijete, je dobrý hotel, pokud máte. Tím, že jsme chtěli teplo, tak jsme neřešili to, že je na Bali období dešťů. Takže období dešťů určitě není něco, co bych svádnil na ten ostrov, ale to je naše chyba, že jsme tam letěli vlastně v tohleto období a věděli jsme to dopředu. Protože období sucha tam je vlastně v období, kdy je u nás krásně v létě, takže nám nedávalo smysl tam letět v tohleto období. Takže jsme si s Luckou zažili takový pláštěnkový období a byli jsme prostě zvyklí na to, že jsme pořád mokrý. S tím, že ale. Nechci vás tady odrazovat, funguje to tak, že zaprší třeba na 10-15 minut hodně intenzivně, třeba 3-4x za den a zbytek dne je prostě krásně a sunshine, takže to je spíš jenom takový, že připravit se na to, pokud tam letíte v tohleto období, že mít super pláštěnku hlavně. Já nejdu v týhle bažině. Hlavně, že ses mi smál, že jsem si vzala pláštěnku. Ty ji nemáš. Kolik jsi měla ty vůbec pláštěnek? Já jsem vystřídala asi 3 pláštěnky, no. A z toho jedna byla hnusná, lepší si koupit trošku ty dražší, že jsou jako z lepšího materiálu. Hmm. Takže jako pokud letíte období dešťů, nejlepší možnou pláštěnku si sebou vemte. Tak, teďko, další věc, která za mě nebyla úplně jako ráj, tak byl bordel, který tam je. A ten bordel je teda fakt brutální na Bali. To je strašný. Tohle je malá realita toho, jak vlastně na Bali nějaký věci prostě jsou. Odpadky tedy řeší tak, že sice jsou tady organizace na to, že sbírají prostě odpadky na pláži a tak dál, ale v podstatě oni potom, ty místňáci, to mají tak moc píči s prominutím, že potom všechny ty odpadky vezmou a hodí to někam random do řeky, kde to nikdo ideálně nevidí. Nebo do moře. Nebo do moře, no. Takže jsme doma jeli okolo, museli jsme zastavit a ukázat vám to. Protože tohle je jakoby extrémní problém. Vím, že v Evropě se spousta lidí samozřejmě snaží jako eko tohleto dávat si bacha na plasty, ale potom tady v Indonésii, v Malajzii a celkové fázi, no to úplně serou. Tady máte krásný úkaz toho, jak to dělají. Ptali jsme se na tuhle problematiku kámoši, co tady bydlí a říkal, že v podstatě to dělají tak, že se tváří před turistama, že to řeší, ale potom ve finále to jenom vezmou, přijedou s nějakým nákladňákem,
vyhodí to někam přesně do nějaký řeky, kde třeba turisti moc nejezdí a je jim to fuk. Kromě plastů, tam je ještě další takový nešvar, který naprosto respektuju, ale jejich náboženství je založený na tom, že oni tam dávají různý odpustky ve formě toho, že vezmou takový košíček, který je teda aspoň vlastně v takovém banánovém listu, což je vlastně přírodní věc. Naplnějí to různýma věcma, různou rýží, nějakou zeleninou. Občas tam ale dají samozřejmě i nějaký jako nesmysly ve smyslu, že tam dají třeba cukřík, jako normálně jako v plastovém sáčku, zapálí k tomu takovou svíčičku a dávají to na ulici jako odpustek pro bohy a vlastně tím jako odpuzujou vlastně zlý duchy, co jsem tak pochopil. Což jako super, je to fajn, jakože dodržou náboženství a nějaký zvyky. Nevýhoda je ta, že tím, že už je tam takový bordel na Bali, tak tohle přispívá k tomu, že tyhle ty jejich košíčky, který vlastně roznáší asi dvakrát denně, tak jsou potom úplně všude a ten bordel je tam ještě větší. Představte si, že jedete na motorce a vlastně všude, co vidíte prostě na chodnicích, jsou ty jejich košíčky, rozházený hnící jídlo na ulici, což potom podporuje další věc a to jsou psy, který jsou úplně všude. Bohužel prostě tahleta problematika, úplně blbě se mi o tom mluví, ale je tam spousta prostě nemocných psů na ulici, nevypadá to vůbec dobře, pokud se na to potom díváte, je vám jich líto a je to něco, co bych nejradši přeskočil, ale chtěl jsem vám tohle říct, že je to prostě jedna z dalších věcí, která je realita na Bali. K bordelu se vrátím ještě v tom smyslu, že prostě tam jsou znečištěný oceány a vyloženě, když se třeba zraní nějaký surfař, tak potom nejde radši několik dnů do vody, protože by z toho okamžitě chytil infekci. A můj kamarád Manene, DJ, tak vlastně jsme si nedávno psali a šlápl nějakým způsobem blbě v oceánu na kámen, 2 dny to neřešil a měl okamžitě infekci. Takže prostě tím, že je to takhle oblíbený ostrov a lítá tam spousta turistů, tak to má tuhle tu negativní věc, že prostě nevědějí, jak řešit ten odpad a ten bordel je na Bali všude. Jste potom samozřejmě tím pádem náchylnější na různý infekce a tak dál. Je to prostě děsivý v tomhle tom, ale je to realita. Do života na opalování bok si nejlépe opálíš na boku. Samozřejmě na tom druhém, než který si chceš opálit. Kromě těchto negativ je to ale konec konců fakt ráj. Ta příroda tam je krásná, vodopády úplně úžasný, opičky, zoo, co jsme navštívili, úplně skvělý, ale hlavně ten lifestyle. Ty lidi, co tam lítají, jsou úplně pozitivně naladěný a celkově já jsem tam byl na takový pozitivní vlně a s Luckou jsme si to, myslím, fakt užili. Až na těch teda pár dnů, co jsme strávili jenom s křečema v břiše. Z Bali jsem natočil spoustu dalších videí, tady jsou 2 z nich a sorry, jestli jsem byl trošku skleslej, nejsem úplně ve 100% formě, ale chtěl jsem vám tyhle ty informace předat, tak doufám, že vás to nějakým způsobem informovalo a já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Nezapomeňte nechat samozřejmě like a odběr, důležitý věci. Čau.